Co, byla nám zima? Ty krávo, tomu nedaní. Ty vole. Mně to nejde. Mně to furt schazuje potom internet. Ty píčo. Kolik je metrů? Ten plamen. Ale já mám něco kolem přes metr, něco mám, no. 1,80 m, tak to bude výš. To bude tak 4 metry. Ty vole, mě je vedro. Tady, Honzo! Vidíš to? Teď startuje raketa. Páťa, odpalování! Raketa jede! Jede raketa! 3, 2! Hele, Honza, hodí, dobrý Honzo. Dobrý, ty vole. To ten to vzal na průduch, vole. Možná jste to měli zapálit. Dovidku nám dají za to. Hovno. Ty průse. No. Tak když nás požádali. To budeme muset hlídat až do večera, až to skoří. No. A jestli tě chce čekat, tak to polej dolů. Raketa. To už by ti nepomohla. Už startuje raketa. To už by mu nepomohlo asi polejt vodou.